Krásný dobrý večer, přátelé. 21. hodina, neděle, a to znamená stream s hostem. Já vítám pana Pavla Janečka. Dobrý večer. Dobrý večer. Pro jistotu řeknu, Pavel Janeček je odborník na energie, bývalý ředitel pražské plynárenské, muž, který se biznisem okolo energií a vůbec problematikou zabývá celý život. Dokonce jste dělal diplomku na ČEZu. Jo, to je pravda, no. Vidíte to. A rád bych dnes mluvil hlavně o tom, co nás čeká, protože to zajímá každého. Pane Janečku, nemůžu ale začít jinak než projevem pana premiéra Fialy, který skončil před pár minutami všude možně na internetu a v televizích. A já vám mám z toho takový rozpačitý pocit, protože jsem tam nic neslyšel. A ne, že bych měl slumený zvuk, ale nic jsem nepochopil, proč to celé bylo. Tady máme hlavní headliny, co o tom píšou média, Novinky, iDnes, ČT24, CNN, Prima, iHned. A pořád je to skoro to samé. Co jste z toho pochopil vy, z toho, co řekl premiér? No, já jsem především seděl v autě, jel jsem sem k vám, měl jsem to puštěný na Radiožurnálu a pekelně pršelo. Takže jestliže pan premiér mluvil a řekl něco zásadního, tak já jsem si toho možná nevšiml kvůli tomu silnému dešti. Ale pochopil jsem z toho, že pan premiér je v jedné koalici s paní Markétou Adamovou a že nejspíš bude používat svetr i na vládní úrovni. To asi nebude fajn, protože si myslím, že k nám nebude jezdit příliš moc zahraničních delegací. To si nejsem úplně jist. Ale jinak samozřejmě jsem to poslouchal s velkým zájmem a pochopil jsem z toho, že situace je velmi vážná, přestože pan premiér se snažil národ uklidnit. Trošku jakoby snad bych zmínil, že tam bylo velká obava ze strany opozice, že myslím tím opozice parlamentní, že pan premiér toho projevu zneužije směrem k nadcházejícím komunálním volbám, ale toho jsem si nevšiml. Ne, toho jsem si nevšiml. Takže jsem neměl ten pocit, spíš naopak bych řekl. A to je, já tohle to nemůžu posuzovat, já jenom prostě... Ale několik věcí tam je. To mě zajímá. On tam zmínil například ten terminál v Nizozemsku. Oh. Že je tam, počkejte, pane Janečku, nespěchejte. Že je tam zajištěná 1/3 plynu, který spotřebujeme. Ovšem, má někdo povědomost, za kolik peněz? No, Xavere, já nezlobte se, ale já jsem vám chtěl skočit do řeči, protože pan premiér se nevyjádřil přesně. Totiž ona je zajištěna 1/3 kapacity toho terminálu. A to je úplně jiná disciplína, než že máte zajištěn ten plyn. To znamená, že vy máte 1/3 kapacity toho terminálu, tu odpařovací kapacitu, ale ten plyn ještě nemáte koupený. A teď je hrozně důležitý, jestli se skutečně společnosti ČEZ podaří koupit těch asi 3 miliardy kubíků v tom období třeba do... Já jsem slyšel taky pana ministra financí, že máme vlastně pohodu do 34. No a to je trošku jakoby opravdu jako odvážné tvrzení, protože na Bloombergu psali a Financial Times psal minulý týden, že Amerika bohužel nemůže jaksi zásobit a spasit Evropu s dostatkem zkapalněného zemního plynu. Stejně tak Katar, víte možná dobře, nebo jste zaznamenal, že Německo jednalo o dodávkách katarského zemního plynu a to, že se nepodařilo. A nepodařilo se to proto, že Katařani chtěli dlouhodobý kontrakt za ony ceny, které byly v té době na burze. A to samozřejmě Německo nemohlo akceptovat, protože dlouhodobý kontrakt 15 a více let, to v podstatě z jedné pasti toho ruského plynu se dostanete do druhé pasti katarského plynu. No a tak z toho mám takové smíšené pocity, protože já se obávám, že 1/3 kapacity terminálu je opravdu něco úplně jiného, než mít nakoupen onen zemní plyn. A pak je ta další věc, za kolik ho budete mít nakoupen, a to je, aby to bylo uplatitelné pro náš průmysl a naše občany. Ale jsem klidný, protože pan premiér také zároveň řekl, že ta cena toho plynu je zastropována, takže k tomu dodávám, aby to bylo uplatitelné taky pro náš státní rozpočet. Rozumím. Hned se k tomu dostaneme, k tomu zastropování, ale pane Janečku, ještě řekněte, on tam řekl, že ty zásobníky jsou téměř plné, nebo tak nějak to formuloval, myslím teď zásobníky plynu. Jenže já, když mluvím s některými lidmi z vaší branže,
třeba s tím panem Noveským, třeba s panem Štěpánem a jinými, oni se tak opatrně, nebo opatrně, oni často řeknou, že sice plyn v zásobníku je, ale nikdo neví, komu patří. Co je na tom pravdy? No tak oni to říkají naprosto přesně. Ono totiž, my víme jediné, co víme přesně, že vláda nakoupila, a to také pan premiér zmínil, železnou zásobu, to je asi 245 milionů kubíků. Tam jenom na margo tohohle toho, já bych rád věděl, kde ten plyn je uskladněn. Jestli je uskladněn v tom, kterém zásobníku, nebo zda je to, prostě nevím. Nevím, kde ten plyn je zásoben. A nemůže to být plyn na papíře takzvaně? Ano, to máte jako, když budete obchodovat se zlatem. Jo, koupíte si zlatou cihlu fyzicky, anebo si koupíte papír, kde říkáte, že ji máte. Ale pak si tam přijdete do toho trezoru banky a najednou zjistíte, že tam ta zlatá cihlička není. Já nevím, jak tohle to je udělané, ale to si myslím, že státní hmotné rezervy prostě musí mít a pan Švagr tohle pod kontrolou. Já jsem slyšel, ale to jsou fakt dohady, že ten plyn je uskladněn v zásobníku, takzvaném rychlém zásobníku v Hájích, to je taková ten standby kapacita pro Prahu, ale ten má jenom 80 milionů. To znamená, jestli pak je něco dalšího z akumulace, těžko říct, nevím. No a k těm zásobníkům, to, co říká pan Štěpán a Noveský, ale to neříkají jenom tito specialisté z skupiny Energie není luxusní zboží. Prostě my víme bezpečně, že ty zásobníky vlastní, 6 zásobníků, že vlastní německá RWE a jeden zásobník vlastní společně Gazprom s panem Komárkem Semende. A ten plyn, který je uvnitř, no tak určitě to vlastní obchodníci na území České republiky, kteří ho samozřejmě můžou prodat kamkoliv jinam, než ho exploatovat na území České republiky. Ale zase, třeba tam jsou nějaké dohody mezi vládou a těmito obchodníky, že ho prostě budou prodávat v případě nouze zde na území České republiky. Já bych byl rád, kdyby tomu tak bylo, ale tu jistotu mít nemůžeme. Pojďme vysvětlit, pane Janečku, co to vlastně je to zastropování. Protože když mě to vysvětloval fixtavě pan Noveský a ptal jsem se na to i jednoho renomovaného ekonoma, oni vlastně vám řeknou, že ono to žádné zastropování není. Že to je vlastně dotace. To je nejpřesnější výraz. A to přece nic pak neřeší, ne? No tak to se musíte podívat na to, co vlastně stát udělal. Mimochodem, je mi poměrně teplo tady u vás, z této otázky možná, protože ono mi to není... Klimatizace? Já nevím, jestli tohleto, abyste mě nevymrazil. Ne, faktem je, že... No ne, tak jako to je taky energie, že jo, tak no se jestli musíme chovat tady pod... Ne, vážně, podívejte. Vláda rozhodla o tom, že zastropuje cenu elektrické energie na úrovni 6 korun za kilowatthodinu a 3 koruny za kilowatthodinu plyn. Ten, to znamená, ale to je jako ta hra s těmi jako věmi a podobně. Prostě to znamená, že je to zastropováno na nějakých 34 korunách za kubík. No ale to je třeba taky trojnásobek a více než trojnásobek toho, co ti lidi byli zvyklí platit. Třeba taky šestinásobek, jo? To záleží, to je strašně vysoká, mluvím o plynu teď. Ano. A v elektrické energii, tam je to ještě složitější, protože vlastně... Paralelně od toho vzniklo evropské řešení. A já když jsem jel za váma, tak po tom projevu pana premiéra jsem konzultoval ještě právě toto zastropování. A faktem je, že jsem se bavil s člověkem, který je v tomto oboru jedním z největších odborníků. A ani jemu to není jasné, protože on se domníval, že prostě u nás bude jaksi kombinace i toho zastropování evropské jaksi techniky a k tomu, že bude použita ta technika česká. Protože ta evropská a česká se zásadně liší v tom meritu věci. Zastropování u zákazníka nebo zastropování u výrobce. Evropa říká zastropování u výrobce za 180 euro za megawattu a česká říká 200, ale u zákazníka. No a to je, nebo no to ještě jsou nějaké další poplatky, že maličko víc než 200. Ale to jsou úplně jiný zase, jiný přístupy. Víte, když zastropujete u výrobce, tak on v podstatě může prodat za ne více než onu stanovenou částku. Ale ta stanovená částka se určitě liší od ceny, která je na burze. A ten rozdíl říká Evropa, že zdaní. A říká, že ho zdaní 30%. Česká vláda, aby to trošku bylo jako ještě více složité, řekla, že zavede windfall tax, anebo sektorovou daň, nebo něco, protože to je ten největší, to, co já vyčítám vládě mimo jiné a vůbec tomu našemu establishmentu je, že není konzistentní ve svých názorech, že prostě mění ty jednotlivé techniky a že to je strašně nepřehledné.
A teď já taky mluvím hrozně nepřehledně mimochodem. Jo, protože je to tak, že na úrovni zákazníka 200 euro, na úrovni výrobce 180 euro. A nad to zdanění v Evropě 30%, u nás 60%. To znamená, že stát v každém případě, v jednom i druhém, toto bude muset na cenu doplácet pro toho konečného spotřebitele. Stát jsme my. No a to jsou ty daně nebo bondy, že jo? Nic jiného stát nemá. Stát negeneruje žádné peníze. Jo, to prostě tak není. I když zase otázkou je, když stát třeba by vlastnil 100% ČES, tak v podstatě je to příjem do státního rozpočtu, byť je to neplánovaný. Takže jako stát jako takový v podstatě rozděluje vždycky jenom daně a ty peníze, které získá prodejem těch dluhopisů, tedy bondu. Takže víte, já vím, že to vysvětluju hrozně složitě, ale ono to prostě složité je a ten člověk se musí v tom, jakoby nemůže se v tom vyznat. Já ještě jednou říkám, že prostě představa, že stát zastropoval na úrovni 200 euro pro zákazníka a cena na burze je 500, tak ten stát bude muset kompenzovat tomu výrobci cenu mezi 200 a 500 eury. Jenže to je katastrofa. To pak právě nemůže stačit těch 130 miliard, o kterém mluvil. Já vám, no on říkal něco přes 100 miliard. Já jsem to počítal a pokud by to bylo takhle, tak to jsou všecko výpočty s určitou pravděpodobností, protože my počítáme s cenou na burze, kterou neznáme. To znamená, může to být klidně 130 miliard, může to být 300 miliard, může to být taky 50 miliard. To já nevím, jak se cena plynu a elektrické energie na burze bude vyvíjet. No, pojďme k tomu říct, pane Janečku, ještě jednu důležitou okolnost, protože občané, mám pocit, předpokládali, že to zastropování je v tom, že se vlastně nějakým způsobem přikáže těm výrobcům to neprodávat za víc peněz. No to je právě to, co říká ta Evropa. To je to zastropování na straně výrobce. U nás ovšem, a bylo vysvětlováno panem Křečkem, poradcem pana premiéra, bylo zastropováno na straně zákazníka a je to výhodnější, protože ten zákazník ví, kolik zaplatí jako v nejvyšší možné ceně. Já jsem dneska slyšel pana ministra Kupku, který se k tomu vyjadřoval a ten říkal, že to je vlastně nejvyšší možná částka a kdyby pod těmito kroky Evropy cena snad měla klesat, no takže tu částku maximální sníží. Mm-hmm. No a teď ta důležitá věc. Ne plyn, ale elektrika. Spoustu lidí dráždí to, že my prodáváme nebo nakupujeme přes to Německo. To je věc, která prostě asi nemá řešení, nebo to nikdo nechce řešit. A ještě mi u toho vysvětlete a hlavně našim divákům o něch slavných 74 miliard. Vás to nějak rozčiluje, já to vidím na vás. Ne. To jsem vy jste si měl dát cigaretku pro uklidnění. Já nejsem kuřák, jo. To bych byl pak velmi... Nepodívejte. No dobře, no. To mě moji rodiče říkali, abych nekouřil, ale teď se to mění. Ne, podívejte, pane Veselý. Já bych řekl následující věc. 74 miliard, to je dokonce snad předmětem nějakého trestního oznámení jakýchsi právníků a podobně, jestli to bylo přiděleno tato částka v souladu s rozpočtovými pravidly nebo ne. Ale v každém případě tam jde přeci o tu podstatu. Proč společnost, která generuje podle mého názoru jednu z nejvyšších cash flow na území České republiky, potřebuje dodatečné peníze na to, aby vůbec mohla obchodovat na burze? To je přeci vidět, že ta burza je invalidní, že prostě nefunguje. To znamená, to je něco, co já jsem doporučoval už někdy v minulém roce, že prostě ta lipská burza, pokud není v plynu, dotována dostatečným množstvím ruského plynu, plynovodem Jamal, takže v podstatě je invalidní a je tam nedostatek plynu a tím pádem vlastně je nemožné podle ní určovat cenu plynu. Co se týče elektrické energie, tam je to něco podobného. Ta burza je nefunkční a je to i z toho důvodu, že se na ní obchodují strašně malé objemy a ty jsou vlastně cenotvorné. Pokud jsme měli 14 dní dozadu cenu 1000 euro za megawatt hodinu, tak to je neuplatitelné, to dokonce je nevybilancovatelné, to vám budou odpadávat zákazníci a ta cena vám implikuje v podstatě blackout. Jo? To až takhle daleko to vlastně došlo. A pak jste se ještě ptal na jednu věc a to... A to je to... Proč to tak je? Protože to lidi rozčiluje. Vysvětlete mi to. No, já říkám, že to nemůžu vysvětlit. Prostě pokud je výrobní náklad třeba o 300% níž a více, tak to je nevysvětlitelný. To prostě lidem je nevysvětlitelný. Prostě je zcela zřetelný,
že cenotvorba je, znovu to slovíčko používám, invalidní. Pokud je to dáno tím, že závěrnou elektrárnou je plynová elektrárna, no tak to já zase pozvedám obočí až někam na temeno a říkám, proč je závěrnou elektrárnou plynová elektrárna. Protože vysvětlení k tomu nemám, protože je zřetelný, že Česká republika je dostatečně pokrytá zdroji z jaderných elektráren, plynových elektráren a obnovitelných zdrojů v opačném pořadí. Tak pak já nevidím důvod, proč by ona závěrná elektrárna měla být v České republice plynová. A proto jsem říkal, oka fajn, je potřeba oddělit tedy z té cenotvorby elektrické energie závěrné elektrárny, které jedou na plyn, ale zároveň jsem říkal, že jsem velkým pesimistou, protože se proti tomu postaví Německo. No Německo vyrábí 20% elektrické energie z plynu, tak je úplně zřetelný, že pro ně by to bylo ekonomicky úplně neúnosné. Ale jako Němci nikdy nedělají malé chyby a prostě já vůbec nevidím důvod, proč by Česká republika na to měla doplatit. Já jsem se taky vsadil, že tohle neprojde a vyhrál jsem. A jsem z toho smutný, jo, protože to v podstatě zároveň to, že jsem vyhrál karton šampaňského, znamená, že ty české firmy prostě budou mít obrovský problém a oni už ho mají. Takže to zároveň taky implikuje tu otázku toho jednotného evropského trhu. Jednotný evropský trh, pokud na Iberijském poloostrově platí firmy 150 euro za megawatt hodinu a v České republice je zastropováno na úrovni 200, přitom výrobní cena je 20 nebo 50 euro za megawattu, záleží na jakým zdroju, tak to je nevysvětlitelný. Takže si se mě ptáte, jak vám tohle můžu vysvětlit, tak prostě tvrdím, že je špatně nastavená energetická politika, že žádný trh neexistuje a neexistuje dlouhodobě, a to z důvodu, který jsme popisovali xkrát, a to je dáno tím, že v těch sítích jsou připojený elektrárny, které v podstatě jsou neekonomické a fungují jenom na základě dotací, mluvím o obnovitelných zdrojích, pak tam jsou emisní povolenky, které jsou čistě spekulativním parametrem a těch věcí je tam celá řada další, ale prostě když pan prezident říká, myslím pan prezident Klaus, když říká, že zastropování není dobrá cesta, no tak já s ním plně souhlasím. Na trhu je to špatná cesta, protože ve finále tato cesta bude způsobovat nedostatek elektrické energie. Mm-hmm. Prostě tam bude jako převis poptávky nad nabídkou, to je zřetelné. No ale pokud by vláda byla bývala, naslouchala odborníkům, kteří o tom hovořili, anebo panu bývalému premiérovi někdy v únoru, tak mohla zastropovávat na úplně jiných cenách a v podstatě by to zvýšilo konkurenceschopnost České republiky a firm na území České republiky, což ve finále jsou i firmy, které jsou vlastněny třeba taky německým kapitálem. Je to zvláštní. Když bych se vrátil k plynu na chvilku a k tomu zastropovanému plynu, lze odhadnout, pane Janečku, kolik by ten plyn vyšel pro občany, pro domácnosti, kdyby se tady někdo našel, kdo by udělal přímý kontakt s Ruskem? Kontrakt. Mluvíte o dlouhé době. Pejte, to je strašně citlivá otázka. Co na tom citlivýho? Citlivá otázka je to proto, že v podstatě my jsme o té skupině, už jsem dneska mluvil, o tom hovořili. Prostě my si tady vytváříme, z jednoho bubáka jdeme někam jinam a bavíme se o tom, že prostě s Rusem nemůžeme obchodovat. Dneska o tom hovořil pan Bartošek, někde se utkal v nějaké debatě a říkal, že popisoval tam ty hrůzy, které se dějou. Válka je vůl. Válka je vůl a my jsme v propagandě oboustranné, o tom není vůbec sporu. A já tohle teď neskoumám. Já teď zkoumám jenom to, aby ty lidi uplatili náklady na energie, protože zjevně se nám nepodaří oddělit od cenotvorby elektrické energie cenu plynu, tak prostě by to bylo určitě výhodné. A na tu otázku, no tak pokud jsme o tom mluvili někdy v lednu, že jsme schopni o tom, že jsme schopni to mediovat. My nejsme schopni, my jsme obchodníci, my jsme v podstatě energetičtí experti, nebo se tak, že já teda jsem alergický od doby covidu na expert, jo, to je jako... Dobře. Tam bych použil, že jako to jsem teda... No, takže my prostě se snažíme najít nějaké řešení v té situaci, ale zase, já jsem to vždycky vyčítal těm poradcům okolo a kolem, že oni neznají všechno, ani my neznáme všechno, ani my neznáme ty politický speciálně pozadí. Ale co se týče toho plynu, no tak tenkrát jsme byli schopni sem plyn dostat za 6 korun na kubík, zastropováno na 34 teď. A dneska už ta cena je někde vejš, pohybuje se to mezi 13 a 15, takže pořád je to o více než polovinu levnější. Prostě, když si najdete všechny moje rozhovory, ona existuje, zaplať pánbu, elektronická stopa od roku třeba 2014 a podobně.
tak já tam vždycky říkám, že je potřeba zachovat potrubí přes Českou republiku, přes Slovensko, tedy z Ruska, že je potřeba diverzifikovat samozřejmě zdroje přes Štorkva. Já jsem byl velkým příznivcem Štorkva, byť ten Štork 2, to je ten plynovod, kterým se teď hojně mluví, že vlastně by měl jít z Polska do České republiky, tak byl koncipován opačně. Ten plyn měl jít z našich zásobníků do Polska. To nebylo jako, že bychom se tady bavili o diverzifikaci dodávky plynu, to znamená, kdokoliv o tom hovoří, že za to může ten či onen, já nechci zkoumat, tak prostě neříká pravdu. A prostě jsem říkal, že je potřeba mít více zdrojů, protože to je takový oblíbený slovo, jak jsme to slyšeli i na radnici tady, když přišla ta nová generace. Vendors lock-in se tomu říká. Vendors lock-in, to znamená, že máte zafixovaného jediného dodavatele. Oni hovořili o primárně IT službách, ale já mluvím o komoditním trhu. I ten komoditní trh potřebuje, abyste mohl být diverzifikován. A nejenom z hlediska bezpečnosti dodávek, ale zároveň taky, aby to bylo cenově konkurenceschopné. Tak, pane Janečku, konkurenční. Pojďme na dotazy našich diváků, protože jich je tady hodně. A alespoň ty takzvaně donatované nemůžeme vynechat. Tak Jiřinka Lé píše, dotaz na hosta. Prosím o jednoduché vysvětlení, jak si rychle spočítá občan, kolik zaplatí za tento rok, co musí vzít za fakta a dát do kalkulačky, aby nebyli překvapeni, až bude vyúčtování. Odzadu. Překvapení vždycky budou. Překvapení vždycky budou, že ta částka bude diametrálně odlišná. My se tady samozřejmě bavíme, zjevně ten dotazující se měl zafixovanou cenu a teď Jiřka, mu končí. To je Jiřina. No to říkáte vy, já to blbě vidím. Jo, tak, dotazující žena. Jo, tak jo. Tak musíte být genderově korektní. Dobře, to já rád. Ale prostě podívejte, existují kalkulačky, to je srovnávače, které jsou a podobně, ale ten člověk sám, ať se podívá na svoji sazbu za plyn, podívá se, v jaké je třídě, to znamená, jestli má odběr do 5 megawatt ročně nebo 15 až 25, to jsou rodinný domy a podobně, a dosadí si spotřebu. A bohapustým vynásobením zjistí orientačně, jak na tom já musí k tomu připočítat pak ještě ty distribuční poplatky, poplatky z Alte a podobně, to tam všecko je. Jo. Tak Martin Beránek, dobrý večer. Co říkáte na to, že chytré evropské hlavy vymysleli to, že současnou situaci, která je do značné míry zapříčiněná Green Dealem, chtějí řešit ještě větším Green Dealem? Nevím, jestli vítězí ideologie nebo blbost, ale to je pravda. Počkejte, co vám je zle nějak? Podívejte. Co bych vám nabídnul tady? Ne, já se napiju. V té otázce je obsažena odpověď. Abyste mi tady neskolaboval, co bych s vámi dělal? Ne, to se nic takového nestane. V té otázce je obsažena odpověď. Podívejte, bych tady mohl vyprávět příhody. Já jsem se nedávno díval na HBO na film Greta. Máte si ještě, kdo byla Greta Thunberg? No, ona má film nebo co? No, film se jmenuje Greta. No, má fakt film, jo. Voní, jo? No, je to takový polodokument. Tam musíte se podívat na toho jeho tatínka a vidíte šílence prostě, co se nedá nějak nazvat. To je prostě totálně zmanipulovaná holčička a teď ona sedí na tom OSN a v Evropském parlamentu a tam za ní sedí ten Jean-Claude Juncker, ten tam popíjí nějaký šampaňský nebo co on má rád a teď všichni tleskají, ta Greta tam čte připravený ten. A tam je obsažený ten problém. Víte, Green Deal, asi jako se shodneme, že se počasí a klima mění. V čem se asi už neshodnu s těmi dalšími experty a odborníky, je to, jak hodně je ta změna klimatu způsobena člověkem. To já asi nejsem úplně jistý. Já jsem totiž byl na mnoha různých přednáškách a opravdu po celém světě a vždycky tam byly ty grafy a se ukazovalo, že tolikle uhlí navíc spáleno, tolikle plynu a pak se tam dosadili ještě nějaký další parametry a ten vliv toho člověka tam byl úplně marginální. Ono, když se podíváte, kdybychom to mysleli vážně, jo, tak asi nebudeme řešit to, že Evropa, která se podílí na... Že my jsme si ještě vstáhli tu klimatickou změnu na CO2. A teď prostě šíleme, dekarbonizujeme. CO2 je v podstatě jeden ze základních plynů, který v podstatě umožňuje život na Zemi. A teď šílíme a říkáme takovýhle CO2 a takovýhle a makový. No, ono totiž jsou hrozně důležité ty headliny. Vy jste tady říkal, že máte headliny na začátku, no, co říkal pan premiér. A něco podobného v podstatě je spojený s tím Green Dealem. To je identická záležitost. Když jako investor, já jsem
z té branže. Tak jako investor si přečtete, že pan ministr životního prostředí Francie jménem Hulot v roce 2017 říká, že Francie se odkloní od jádra, no tak přeci nebudu do těch jaderných elektráren investovat a nebudu je opravovat. A to přesně se stalo, to znamená Francouzi najednou zjistili, že mají korozi v elektrárnách a odstranili 54%, odstavili 54% jaderných bloků v letošním létě. A to je obrovský problém, protože Francie, která v létě a vlastně po celý rok vždycky díky tomu svému zatížení, tomu baseloadu z jaderných elektráren, ze 75% mimochodem je pokrytá celá spotřeba Francie z jaderných elektráren, tak když byla exportní zemí, tak najednou se stala deficitní. A můžeme si tady vyprávět o tom, já jsem tam slyšel od pana premiéra větu, že za všechno může Putin, ale Putin jenom odhalil naši slabost. A prostě a ta naše slabost je právě v bezohledném a bezobsažném a hloupém prosazování Green Dealu jako takového. To prostě je zásadní problém a prostě ty následky, pokud je někdo bude chtít odstranit, a já si nejsem úplně jist, že Evropa bude chtít odstranit, protože v podstatě pokud tady jsou různé teorie o tom, proč se to děje a podobně, no tak já jsem někde napsal, že Putin je šílenec a nebezpečný, ale Timmermans taky. Jo, akorát maličko jinak, ale to je úplně stejná kategorie lidí, to je fanatismus. Prostě to je takový šílenství, který zaplatíme a platíme my z našich kapes. Nic víc, nic míň. A podívejte, abychom tohle to mohli dělat, tak to vidíte ve státní správě, to vidíte na všech úrovních. Já tomu říkám, že ti lidi, kteří jsou přisáti k těm k těm státním cecíkům, jsou environmentální asistenti. To jsou lidi, kteří v podstatě o tom vůbec nic o té energetice nevědí, ale mají názor a protože se potkávají v těch klubech, třeba taky v těch bůňkách, třeba na Twitteru a podobně, a teď si tam fandějí a vysvětlují si, jak to vlastně všechno znají, no neznají. A výsledek je právě tohleto. Takže tomu dotazujícímu bych řekl, větším prosazováním Green Dealu, to je jako stejná věta, že vyřešíme migrační krizi více Evropy. Jo, to je ta věta, úplně stejný. Tak jedeme dál. Luděk Rozehnal, děkujeme za kilo, posílá. Dobrý večer, pane Janečku, můžete mi vyvrátit domněnku, že posledních pár let je plyn jaksi pančován, hoří, točí měřidlem, stojí peníze, ale jako by měl malou výhřevnost. Cca 1,5 litru vody do varu rovná se 15 minut. Rozumíte tomu? Rozumím. Já bych panu Rozehnal doporučil, aby si vyčistil hřák. Já nevím, kde ohřívá tu vodu, ale to je úplná blbost. Prostě. No, protože ten plyn jako takový, to se kontroluje, dělají se rozbory a podobně, to neexistuje. Prostě já bych vyčistil trubky a hořák a výkon toho ohřívání a podobně, protože plyn pančován teda určitě není. Jo. George tady, jo, Jiří George píše, menší poplatek, příspěvek pro čestěm k těm 74 miliardám, aby měli hezké Vánoce. No to je taková legrace. A děkujeme za ten poplatek, byl tady spíš nám. Tak, Václav Seidl, buďte zdraví, proč tolik dohadů? Kdo od koho za kolik kupuje, prodává plyn českým domácnostem? Kdo od koho a za kolik nakupuje, prodává plyn českým domácnostem? Píše, jo. A kdo od koho a za kolik prodává plyn maďarským domácnostem? To je ale pravda, pozor toto. No to jo. Chápete to? No to já to chápu dobře. Ostatně soudím, že pan Fiala patří do vězení, píše, je to názor diváka. No jasně. Podívejte, ta partie, která se dneska v Evropě hraje, ta politická partie je strašně složitá. Pojďme to neházet jenom na pana premiéra Fialu. Jo, to, že ta vláda je neakceschopná. No dobře, to určitě, ale to je fakt obrovská partie. A on to sám úplně... Já jsem ten poslední, který by ho hájil, ale protože všude jakoby kritizuju tu vládu a její neakceschopnost, primárně pana ministra Síkelu, protože ten mě pije krev svojí arogancí a tak dále. To jako je jiná věc. Ale faktem je, že ono to jsou jakoby ne dvojí kleště, v kterých pan premiér je, to je více kleští. A k tomu, kdo, ne, od koho? No. Já se nemůžu. Já si vždycky představuju, kdyby tam místo toho Fialy byl Paroubek. No, to by byl akceschopný, nebo Rád. David Rád. Možná i Rád, i když ten nikdy nebyl premiérem, ale to nebyl. Toho Parouba si pamatuju. Umíte si představit tu situaci, pane Janečku, jak ten Belgičan tam našeho pana premiéra vyložil? Gieselhofstadt, to je jaký můj oblíbenec. Já ho znám? Ano, ano. My jsme se potkali.
Vy jste se potkali? No, no jasně, no. Helejte, to je jako Bigi Ferrostat. Ale počkejte, já to jenom dořeknu, pak to řeknete. To je strašná věc. Jak to říct slušně, že tam toho našeho premiéra... Dehonestoval. Dehonestoval, že ho tam prcal na tři doby. Fuj. Je to hnusný, ale je to tak. Tak počkejte, tak a co chcete říct, o čem se bavit? Myslím si, že bychom měli první odpovědět panu Seidlovi. Umíte si představit, že by tam místo Fialy, že by tam byl Paroubek. Hele, dokážu si to představit. Co by s ním provedl, s tím Frhový statem? No, to je mimochodem, já jsem taky někde napsal, dokonce jsem to řekl. Představa, že by se to stalo Mirkovi Topolánkovi v nejlepší formě. Nebo Topolánkovi. V nejlepší formě. Já jsem říkal, představte si situaci, že ten pan premiér, který pan premiér Fialka na něj koukal, a teď ten Guy Verhofstadt tam zcela, a nebo pan prezident Klaus ve své nejlepší formě. Tady byl nějaký Cohen Bandit. Pamatujete si, jak s ním mluvil? To se zeptejte, vám sem pan prezident chodí, Klaus, tak se zeptejte, co to bylo za zeleného fanatika a jak pan prezident Klaus se svou noblesou teda říkal, no to je neuvěřitelný, v sídle českých králů vy se mnou mluvíte jako s pohunkem. To je ten německý europoslanec, kamarád tady tohoto Guy Verhofstadta, tak k tomuhle tomu. Kdyby pan premiér, jak seděl za tím stolem, to je podobný stůl, hromotně vstal. Ten stůl přerazil, chytil ho pod krkem, vzal si ten mikrofon a řekl mu, vážený pane, uvědomujete si, s kým mluvíte? Přesně. Mluvíte s premiérem suverénní země. Já jsem byl zvolen občany České republiky. A až si to ujasníte, tak já vás dál budu poslouchat. Takhle vás poslouchat nebudu. Jasně. Měl by 70% v České republice. Okamžitě by otočil všechno a v té momentě by byl schopen řešit energetickou krizi s mnohem větším pouvoárem. To jsem si jednou jedinkrát řekl, že je škoda, že neuspěl ten Volný. Kdyby tam... No, to je jedno. Ale počkejte, pan Seidl, jo, píše, on tady porovnává, to je náš fanoušek a díky za donate, pane Seidle, ty české a maďarské domácnosti. Tak Maďarsko má dlouhodobý kontrakt, Maďarsko má podobnou spotřebu plynu jako Česká republika někde kolem 8 miliard kubíků, z toho třeba 4,5 miliardy má pokryto dlouhodobým kontraktem s Gazpromem. A možná jste si všimli, že třeba asi před měsícem vycestoval pan Szijjártó, to je minister zahraničních věcí do Ruska, a vyjednal další miliardu. Jo, no, takže to máte tak, protože samozřejmě Maďaři potřebují větší množství plynu na to, aby prostě zvládli zimu za akceptovatelnou cenu. A co se týče, tak to je Maďarsko. A co se týče České republiky, no tak do České, můžete to vrátit zpátky? Jo. Do České republiky to je primárně, nakupuje se přes burzu v Lipsku, cena se stanovuje TTF v Rotterdamu a primárně tam prodával Uniper, to znamená, to je čistě překupník. Teďka je to jinak, chodí sem, to byl ten ruský plyn z Nord Streamu. A dneska to sem chodí úplně jinudy, chodí sem norský plyn, už ne ruský, a chodí sem nějaký mix z LNG terminálu, namixovaný s tím norským plynem, takže to je v podstatě asi odpověď. Ale ono, já myslím, že já tam čtu mezi řádky jednu věc, že ta maďarská společnost Innogy, nebo ta česká společnost Innogy je vlastněná maďarskou firmou MVM, a v Maďarsku mají zcela jiné ceny než v České republice. Mm-hmm. A to je prostě ta podstata asi ty otázky. Tak Jan Vendelin Hála nám posílá 50 liber, ani tak ne nám, jako mě, 50 liber, to je hodně hezký, že jo. Tak pan Janeček, super host, jeden z mála kompetentních, píše Michal Bursa, díky. A Jiřinka má ještě jeden dotaz. Tak když bude energie tak předražená a dojde k zavírání podniků, jak mi vysvětlíte, jak to tomu ČEZu bude prospěšné, pak když ztratí odběratele? Tomu já ale rozumím. To bude pak odebírat i Německo? To je k věci, ale. No to je naprosto k věci. To je prostě to, co taky jsme dlouhodobě upozorňovali, že primárně by ČES měl prodat, to se dá mimochodem udělat zákonem, jo? Že ČES by primárně měl svoji produkci prodávat na území České republiky. Ale v momentě, kdy budou kolabovat české firmy, tak rozhodně to bude z důvodu velmi vysokých cen. A ty velmi vysoké ceny, jak jsem řekl, jsou způsobeny nedostatkem zdrojů. To znamená, že ČES určitě odbyt na svou elektrickou energii najde. Mimochodem, vy už jste zmínil pana Štěpána Křečka, poradce premiéra. Ten byl nedávno v XTV a když jsme mluvili o těchto věcech, tak říkal, přesně tak to řekl, kdo je nespokojený s cenou energie, ať si koupí akcie ČEZu. To je dobrý nápad. Hejte, to je určitě... Jeli vám špatně, kupte si nemocnici. Mě se na to ptali, jestli jsem akcionář ČEZu, a jsem říkal, já jsem akcionářem, pak zase nejsem, jsem a nejsem a teď nejsem. A já vám řeknu proč. Prostě tahle ta doba, to je,
Já jsem vždycky byl jako dlouhodobějším investorem. Nikdy jsem nebyl spekulativním investorem. To, co říká pan Křeček, tak on říká, že vláda se o to postará. Ale vláda si možná neuvědomuje, že jednotlivé výroky prostě přímo ovlivňují cenu akcí. A já prostě nechci věřit tomu, co řekne ten, který ministr, ten, který i nekompetentní ministr, a vyset tam svými penězmi. Takže jestli pan Křeček má více informací, tak to je insider trading a to si myslím, že není úplně dobrý. Mimochodem, když jste mluvil o té závěrné elektrárně, říkám to dobře to slovo? No jo, jo. Ale ten pan Síkela prý někde řekl, že to má být nějaká závětrná nebo tak něco. Tak tam asi fouká na tom místě. Ale on to, víte, jestli toto jsou ty detaily, které neprozrazují kompetenci. Tak. Vidíte, já myslím, že to obsahuje tahle ta věta několik. Jakoby. Já jsem se nad tím zamýšlel a ono je hrozně jednoduché se jako to srovnávat s různýma boilerama, broilerama a podobně. To tak jakoby není. Ten jakéž tenkrát řekl něco a opravil se. Pan minister řekl závětrné elektrárny a řekl to během minuty dvakrát. Ale ještě bych to chápal, pak jeho obskurní vysvětlení o tom, že měl nějakou přítelkyni v 80. letech, ona měla ráda nějakou písničku, co jste neslyšel, ne. A tak mu to utkvělo. No to je jedno, to opravdu říkal. Ale víte, on pak šel do TV Nova a na tiskové konferenci to zopakoval. A tam já vidím ten problém. Ne to, že 3/4 roku řeší energetickou krizi a plete si pojmy, ale to, že má přeci PR tým, yes. Má přeci poradce, proč mu to neřekli? To znamená, že je tam takový rozklad, nebo s ním nespolupracuju. To mně přišlo jako jedna věc, je nekompetence, že se stát může, ale to, že prostě ten tým zjevně netáhne za jeden provoz, to mně přišlo jako zvláštní. Na mě nezlobte, ale nekompetentnost, to se stát může, tak to teda já nepřijímám. Jako. No, chyba se stát může, pane Janečku. Já jsem to možná řekl blbě. Jo, a to, no, já jsem dával pozor na tohleto. Já mám no, dobře, ještě několik dotazů. Podívejte, pan minister Síkela je člověk z banky. Já se zdráhám říct bankéř. Já jsem zaznamenal, že i nějací náměstci, kteří spravovali peníze pro bohatý lidi, se nazývají bankéři. To nejsou bankéři. Jo, prostě to je ten rozdíl. Pan minister Síkela byl velmi vysoce postaveným manažerem ve společnosti Česká spořitelna RST, což je v pořádku. Ale tam o té energetice. Víte, já mám pochybnosti o tom. My jsme v plynárně kdysi chtěli koupit energie České spořitelny. Já jsem chodil za těmi, jednak jsem byl iniciátorem toho, protože jsem tvrdil, že tady je obrovské množství obchodníků a že oni se o to neumí starat. Prostě ono prodávat energie, to fakt by nemělo dělat kdokoliv. A tak Česká spořitelna si řekla, no tak máme ty lidi na přepážce, to tak bylo. A my jim prodáme hypotéku, no a když si mám tu hypotéku šup, tak jim prodáme taky elektriku a plyn. A ty lidi to udělali, ale ještě navíc. Oni to prostě prodávali taky zaměstnancům té České spořitelny. A ta firma, potom teda zjistili, že tam mají velkou díru a ta díra narůstá, tak se s náma o tom začali bavit, dělali jsme nabídku a s náma, ergo kladívko, Bohemia Energy. A Bohemia Energy nabídla za ty klienty České spořitelny, energie České spořitelny víc. A já jsem říkal těm vedoucím představitelům, že nás přemýšlíte? Bohemia Energy, to přeci víme, že je problém. Věděli jsme to rok dopředu, a ne až na podzim 21, kdy došlo k tomu. Toto, a oni říkají, ne, my prostě musíme postupovat s řádnou péčí a zaplatíme. Zaplatí oni nám více. Říkám, no dobře, tak když myslíte. A to rep, a říká, uvědomujte si reputační hledisko. No a tak já jenom říkám, že to je přesně to, o čem se tady bavíme. A to je pan minister Síkela. Tohle to. Mm-hmm. No a teď tady od Vendelína dotaz, to jsem zvědav, jak se s tím popereme, jestli to řeknete, co říká panu Janečkovi něco společnost Yara, Elkem a Norsk Hydro? Norsk Hydro. Dál to nebudu rozvíjet, aby jsme neměli problémy a Azane. Rozumíte tomu? Ne. Norsk Hydro samozřejmě je dodavatel různých komponentů, třeba pro Nord Stream a podobně. To je jasný, ale jako nechápu. Tak, teď to vaše působení v pražské plynárenské. Já řeknu něco, co vám se asi říká těžko a rozumím tomu. Já to velmi sleduji, tady to dění v Praze, za vašeho působení, za vašeho ředitelování, předseda představenstva. Tak pražská plynárenská vykazovala zisk a dávala zhruba miliardu. Ne. Počkejte. Miliarda to nebyla. Tak
Bylo to trošku jinak. Já vám to hned vysvětlím, jak to bylo přesně. No, tak řekněte. Podívejte, bylo to tak, že my jsme tu společnost, já jsem do společnosti přišel, protože se stala akvizice, nebo proběhla akvizice, město koupilo podíl E.ONu v Pražské plynárenské a já to už nebudu vysvětlovat ty detaily, ale v té době prostě město získávalo na dividendě, protože to je ten příjem města, bylo to mimochodem, to je stále mimo rozpočtový příjem, ano. To je takzvaný dělení medvěda. Jo, já jsem vždycky říkal na radnici, prosím vás, bylo by docela dobrý, kdybyste s tím počítali. A kolik? Jo? 120 milionů. V roce 2014, 15. Já jsem někde četl, že za dobu, co jste tam vybil, že to byla miliarda. No, to si pleteme pojmy a dojmy. Podívejte, dividenda byla 120 a byla dvakrát. Ale protože my jsme tu společnost začali skutečně řídit, já jsem měl obrovský privilegium, že tam byl dluh 6,1 miliardy, to byla ta akviziční částka. A to bylo potřeba splatit. A proto jsem měl to privilegium, že jsem si mohl postavit odborný tým, že jsem tam neměl žádné politické nominanty. To chápalo tenkrát ta dozorčí rada, mimochodem předsedou dozorčí rady tenkrát byl nějaký Milan Urban, dneska kandiduje za jakousi politickou stranu tady. Architekt? No jasně, jasně, ale byl to člověk z biznisu a to je přesně ten rozdíl, když ten člověk je z biznisu a vždycky ty jeho peníze se jaksi vyplácejí, až když natečou jemu na účet, tak to je fajn, jo. To je úplně zase něco jiného teď. No a takže jsme zvedli, nejenom, že jsme spláceli úvěr, udělali jsme refinancování, ale začali jsme platit dividendu 500 milionů korun. V posledním roce mého působení už to bylo 600 milionů. No. A to, o čem jste hovořil vy, byl průměrný zisk za těch 7 let mého působení v Pražské plynárenské a ten byl 1,3 miliardy. Tak. To je jiná story. Jiná story, ale teď byste tam skončil. A jsou tam jacísi nominanti Pirátů. A já slyším, že vy jste zase nějaký utržený, že jsem to nedořekl, a já slyším, že město musí naopak do Pražské plynárenské posílat peníze, protože tam nějaký průšvih. Co se tam děje? Helejte, já nevím, co se tam děje. Já jsem, pro mě to bylo poměrně jako těžký období, když jsem byl odvolaný, protože byl jsem odvolaný za jakousi záminku kauzy DPH, ve výši asi 200 milionů korun, ale úplně smyšlenou a navíc kauzu z roku 2015, můžeme se k tomu pak vrátit, ale to, co se jakoby tam děje teď, tak tam je především, já bych řekl, rozval toho kolektivu. Mně to prostě přijde, že já jsem spoluvlastnil prvoligový basketbalový oddíl. A vy? Jo. Já jsem podnikal, ne, Poděbrady se to jmenuje. Poděbrady. My jsme hráli asi 6 let první ligu a já jsem byl 50% akcionářem. Už nehraju Poděbrady, jak jsme to prodali potom licenci do Svitav. Ale to je jedno. A teď jakoby, to je cel, jakoby fakt něco novýho. Prostě ti hráči nám najednou začali blbě hrát. A my jsme s nima mluvili jako manažeři a snažili jsme se je přesvědčit. A oni hráli blbě proto, abychom vyměnili trenéra. A já si přesně myslím, že tohle se děje v Pražské plynárenské. Že tam prostě se vůbec nezžilo to nové vedení s těmi zaměstnanci a prostě, že tu Pražskou plynárenskou z tohohle důvodu prostě to trápí. A co se tam děje finančně? No tak to z veřejných zdrojů víme, že město bylo nuceno, protože ty výsledky byly špatné a cash flow, který generovala Pražská plynárenská, byl zoufalej, tak tam půjčit 2 miliardy korun a pak ještě prohlásit takzvané patronátní prohlášení, že do dalších 4 miliard bude ručit za úvěry, který si plynár navede. No a k tomu ještě jakoby ale musíte připočítat poplatky bankám, které můžou být až třeba do výše další miliardy. No, ono samozřejmě to souvisí i s tím, že ceny plynu prostě dramaticky vzrostly a jestli zásobník stál 0,5 miliardy, tak najednou stojí 5 miliard. To prostě o tom není sporu. Ale to je prostě to know-how a to, co o tom musíte vědět. My, když jsme tam měli problém s covidem, já nechci srovnávat tuhle tu dramatickou situaci, protože to je fakt jakoby headache nebo bolehlav, ale v té době najednou v podstatě klekla celá ekonomika a vy máte nasmlouvaný plyn a teď ho nejste schopni dodat těm klientům a regulační úřad vám řekne, ale tak jim to nedodávejte. Ale teď si vemte, že oni měli nasmlouvaný minimální množství, myslím tím odběratele, ti ho neodebírali. A my jsme potřebovali generovat peníze, protože plynárna má ještě taky další povinnost a to je opravovat ty trubky a kompresorová zařízení a podobně. To znamená peníze, které dostane vlastně přiznaný v té regulační části od regulačního úřadu, tak okamžitě konvertuje do stavební výroby. A tomu jsme se snažili zabránit, ale tam zcela nekompetentní rozhodování regulačního úřadu v podstatě vedlo k tomu, že to bylo poškození. No, takže plynárna teďka je v situaci, kterou by bylo potřeba řešit a řešit podle mého názoru hlavně odborně, ale já si nejsem úplně jistý, že tak, jak to je postavený, že vůbec je to možné, a to není jenom o manažerech, to je i o dozorčí radě, o nominantech těch, vy jste řekl, Pirátů, a to nejsou jenom Piráti samozřejmě.
Jednou jste mi v XTV vyprávěl, jak by to vypadalo, kdyby byl plyn zastaven. Já nevím, jestli jsme se tenkrát úplně dobře pochopili. Vy jste říkal, že znovu nahození té soustavy by trvalo několik měsíců. Roku. To je Severé, roku. Tam já jsem mluvil o věci, kdyby došlo k vyčerpání toho plynu z trubek. No. Já jsem jenom říkal, že ten plyn, který je v trubkách... No to se může stát, samozřejmě, pokud ten tlak prostě z Ruska nebude a bude se čerpat v podstatě z těch potrubí, tak v podstatě to je odpovědností těch plynárenských společností, aby zamezili vyčerpání těchto potrubí. A co by se teda reálně stalo? No v podstatě byste vyčerpal, samozřejmě, když otevřete hořáček a zapálíte, tak ten plyn hoří a plynule přichází a vytahujete ho z trubek a tam na druhé straně už do toho nikdo nic nefouká. To znamená, že ho vysajete a ty trubky jsou prázdné. Kdybyste je chtěl naplnit, tak musíte naplnit jednotlivé větve a všechny je vozkoušet. A to je ten obrovský problém. Dovedete si představit, že v Praze je třeba, já nevím, 4700 kilometrů potrubí a že byste, a tam jsou ještě ty krátké trubky, musíte každý byt samostatně odzkoušet, natlakovat a podobně. No to fakt zabere 2 roky. Tady není prostě takové množství technologií, techniků. To chcete říct, že by se to nedalo pustit znovu postupně? To nějak voda. Ne, to ne, to nejde. To nejde. To je prostě, vy musíte ke každému kohoutu jít. To přece není vůbec možné. Ale... No ne, tak vy tam musíte jít dřív, abyste neumožnil to vyčerpání samozřejmě. Pokud byste umožnil vyčerpání toho plynu z těch trubek, tak to je prostě katastrofa, to si nemůže nikdo dovolit. Když on se, teď ještě než to všechno bude nějak zařízeno, ten Putin rozhodne a zavře to, a i třeba tomu Německu, tak co se stane? No, jakou... Tomu Německu to zavřel. No ne, tak ještě pořád něco proudí. No, ale to proudí úplně jiný plyn. To nejde z Nord Streamu. To je norský plyn a to jsou plyny, z který se už odpařují. Zebriš třeba v Belgii je obrovský skapalňovací. On to má samozřejmě obě funkce, ale odpařovací stanice, Svinuše, samozřejmě Poláci a podobně. Takže to jako ten ruský plyn už do Německa neproudí. No a ještě jsem někdy četl, že ty zásobníky na plyn, že oni se nesmí vyčerpat do konce nikdy. No jasně, tam je takzvaná poduška a ta se liší třeba do 25% objemu toho zásobníku. Záleží na tom, jaký je to zásobník a podobně. Čili když porušíte podušku, tak potom máte problém a ten poduška. Zásobník zničíte. No, tak si to představte, jak kdybyste to měl nějaký těsnění nebo něco takového. A dá se do toho zásobníku vlézt, když tam není ten plyn? Jo, to se dá určitě, ale blbě, tam jsou trubky. To jsou trubky, no. Jo. Takže tam někdo, kdo by tam... Zase záleží, jsou zásobníky, do kterých můžete vlézt. Jo, ale to jsou ty nově vybudované, to nejsou klasické kavernové zásobníky, které vznikly třeba vytěžením ropy. No a pane Janečku, je ten plyn, který se vozí z různých částí světa a v různém uskupení vlastně, protože je skapalněný, ne? No, tak každý je případě. Je to pořád ta samá věc, nebo je stejně kvalitní? Kvalitní. Ono má, to je metan v podstatě, a teď jde o to, jako má spalný teplo, jednotlivý plyny se samozřejmě liší, ale v podstatě jsou kompatibilní. Jo, to jakoby není úplně něco, že by to něco jiného. Třeba norský plyn má větší výhřevnost. To znamená, že si musíte, no jasně, tak je dražší, ale významně. Musíte si prostě zkontrolovat to spalné teplo, abyste třeba ty hořáky stáhnete, tam jsou trysky a musíte prostě zmenšit trysku, aby tam prostě neproudilo. No a nikdo se mu nikdy neptal, jestli chci domů ruský nebo norský. Ono vám to je úplně jedno. Jak to? No, protože když to má se větší týká, výhřevnost, víte, jaká je mi zima někdy? Tady to se jedná o technologie třeba při výrobě cihel a podobně. Toto je, jakoby tam je potřeba, abyste měl přesnou teplotu vypalování cihel. To jsou různé technologie. Mm-hmm. No a jak je to teď ještě s těma podnikama? Protože některé firmy mají tak obrovskou spotřebu toho plynu. Bojíte se, že tady to může nějak najít na mělčinu? Že ty firmy zaprvé, i když to bude s tistou dotací, které se falešně říká zastropování, tak na to zaprvé nebudou mít, anebo ta spotřeba třeba nebude stačit? No, firmy do 1,25 miliardy korun v podstatě jsou pod tím stropem těch 3 korun za kilowatt hodinu. A pak jsou tady ale firmy, které mají mnohem větší, asi 630 mega, to je jedno. Pak jsou tady jiné firmy, které mají větší spotřebu a ty už prostě se do tohoto stropu nevejdou. Myslím, že tam ještě nějaký parametr 250 zaměstnanců, to je jedno. Tak tam je určena pro ně částka 30 miliard korun a 8 000 firem. A
to je takový to moje, když jsem byl dítě, tak maminka mě vyprávěla, tomu dala, tomu míň, tomu málo, tomu nic. A to je přesně ono. A já jsem to někde psal si před 4 měsíci, že se přesně tohle stane. A mě hrozně zajímá, protože to je obrovský korupční potenciál, komu ty peníze, kdo to bude rozhodovat, protože 30 miliard pro 8 tisíc firem, to je všem, ne? No, když říkám, 30 miliard pro 8 tisíc firem, to je necelý 4 miliony na firmu. A já vím třeba o firmách, které mají spotřebu úplně gigantickou a pokud by nakupovali plyn za tržní cenu, tak v podstatě to je jasný bankrot okamžitě. A to jsou třeba firmy s 5-7 tisíci zaměstnanci. No, počkejte, ještě jsme tady zapomněli, píše mi Lukáš nějaký dotaz. Tak omlouvám se za předchozí otázku, jsem laik, starší v uvozovkách šarže, tak jsem se zeptal odborníka, koho jiného. Sporák je nový a už dvakrát revidovaný. To je ten, co říkal, že má nižší tu výhřevnost, pan Rozeno. Já nevím, co to má za sporák. Jo? Já fakt nevím, co to má za sporák. Znova říkám, tohle to je věc, jedině ať pan Rozehnalně vyhledá, já mu seženu nějakého technika, který se na to pojede podívat, ale nemyslím si, že je to dáno plněm, respektive to úplně vylučuju. Ještě taková věc drobná, já jsem si říkal, víte co, že bych chtěl dělat takový ty revize plynu. To by se mě, ke mně jednou do bytu za rok chodí revize plynu. On má takový jako čudlík, který vypadá jak mobil, přijde tam, udělá ten kolem toho kotle. To kontroluje úniky. A řekne, to je v pořádku, děkujeme, 1200 korun, nashledanou. No dobře, ale to musí zaplatit samozřejmě parkovní. On musí zaplatit taky parkovní na tom Žižkově, že jo. A na Smíchově. A na Smíchově taky, no. Parkovní, jsou ty, ve dvoře parkovní. Toto, no, a pak nějaký peníze, musí tam dojet, že jo, dneska je benzín, nafta úplně někde jinde. Dělá 20 bytů za hodinu. To neudělá. No ne, tak dlouho zvoní, než vy tam se do to je pravda, ženete. Tentokrát to tak bylo. Jak to víte? Jiřinka píše, jak tomu rozumíte, když vláda říká, že nás zabezpečila na 80% v zásobníkách a pak, když vlastně ty zásobníky nesmí být prázdné, kde je jistota, že se budou pořád plnit? Taky mě to napadlo. No ne, tam je klíčová otázka, komu patří ten plyn v těch německých zásobníkách. A to, že jsou... Říkajte mi, že to někdo neví, to přece... No tak oni patří těm firmám, protože tady přeci bylo... květnu, červnu, taky z ministerstva průmyslu a obchodu říkali, že využít zásobníky nebo přijdou o kapacitu. Že? A to bylo jakoby na dobrou vůli. To jakoby, hele, doplňte to nějakým výnosem vlády, nevím, jak by to vymahatelné. Ale pak pan Diosi, generální ředitel RWE, jaksi zásobníkář, říkal, no jak nám zamezí, abychom to neprodali do Německa? Jasně. To je ta odpověď. Ale to řekl generální ředitel na Innesu. Tam prostě o tom mluvil i dnes CZ, generální ředitel RWE, to neříká žádná konspirativní skupina, to říká generální ředitel těch zásobníků. Tak možná by se to dalo udělat třeba by se to udělal nějakým nouzovým stavem, anebo přímo hnedka válečným stavem, takže by se konfiskovalo, nebo říká se tomu rekvírovalo. No, to by ještě chybělo. A teď se dostáváme k tomu, že to dělat. To je rusky, já mám to přeložit do češtiny? Já rozumím. Protože podle mě už ta situace nemá řešení, že tak sleduju. Ta situace samozřejmě má řešení. A když jste to viděl dneska, co říkal ten Fiala? On řekne, aby jsme šetřili. Ne, já teda se vrátím k tomu, co říkal pan premiér. Ta řekne, noste svetr, to je takový jako řešení. Já jsem dneska ale fakt slyšel dobrou reportáž, protože jsem se na vás připravoval, koukal jsem na ty média a tam nějaká si paní říkala, že a teď já nekecám. To jsem teda si smál strašně, říkal jsem si, já možná nestihnu ani tenhle pořad, že se jim zvýšil prodej pletacích jehel. Jasně. No fakt, k tomu? O 50%. No k tomu vám za chvilku něco řeknu. To je normálně lobbying. Já bych normálně žádal, dokonce kdybych byl paní market... Firma web pletemesi.cz si u nás tady i reklamu partneři. To je pro vás. Fakt, jo. Každý host dostane vlnu a jestli máte kolem sebe nějaká hodná děvčata, tak oni vám s tou pletou svete. No, to já se zeptám. To já vám dám za chvilku. Fakt, jo. Ale počkejte, ještě si to nezasloužíte, ještě 6 minut, musíte vyprávět. No, dobře, no. Kafíčko dostanete, vlnu, tak co dál? Hele, pojďte, říkáte, má to řešit? Ne, dobře. Pan premiér taky říkal, že dělají úplně všechno a já tvrdím, že nedělají úplně všechno. Říct úplně. A ne, to je jedno, prostě říkal, že dělají všechno a já myslím, že ne. A hlavně pozdě. Víď, jsme se bavili o tom Štorku, já jsem seděl v nějaký televizi proti Václavu Bartuškovi a bavili jsme se o tom plynovodu Štork a on se sešel s panem premiérem Polska minulý týden.
Ale my jsme o tom mluvili v dubnu v té televizi. Pan Síkela říkal, že už za 9 dní svolal, nebo za 10 dní svolal nějakou tu, a že se sejdou na konci září znova. A že klidně budou zasedat každý týden. Tak rozumíte, ty řešení, já jsem navrhoval a fakt se hrdě k tomu hlásím, přestože je to samozřejmě ekonomický paskvil, ale pokud je paskvil neexistující trh, tak jsem navrhoval zastropování, tak aby právě se získal čas, české firmy nebo firmy na území České republiky přežily a aby se prostě systémově řešila příčina. To jsem prostě nezaznamenal od vůbec nikoho. Prostě mně to připadá, že se tady vytváří závislost lidí na energiích, které si budou moct koupit jenom z dotací. A to mně připadá jako, že je ten meritem věci. Že prostě už si nebudete moct koupit elektrickou energii, protože ani nebudete mít, ale ten si stát si vytvoří z vás jakoby další svoje otroky, nebo já, jak bych to řekl, prostě budete závislí na státu ještě mnohem víc, protože prostě na tu volně dostupnou elektrickou energii nebo plyn nebudete mít. A to mně přijde jakoby úplný zoufalství. A pokud ale tohleto se stane a je to cílem, tak je to potřeba říct. A nebo pak je druhá věc, pojďme teda řešit elektrickou energii, oddělme cenotvorbu od plynu, řekněme, že závěrnou elektrárnou je uhelná elektrárna v České republice, že budeme prostě nebudeme respektovat cenový diktát Evropy jako takový, co stejně stane mimochodem, to se stane určitě. Ale povede to k nějakým konfliktům, pochopitelně v Evropě, ale ono už to asi nějak asi nebude možný. Jednejme o dodávce, přímé dodávce i ruského plynu, i ruského plynu. Já jsem zmínil, že Německo jednalo o dodávce katarského plynu, že Kataři si řekli o 15 let a nedohodli se. Prostě to je vidět, že to je naprosto tvrdý biznis. Prostě stejně prostě musíme vědět, že do Evropy proudí ruský plyn a to je ten skapalněný, protože Rusko má taky skapalňovací stanici u Vyborgu a šup a doveze ho sem pod vlajkou třeba Libérie, to je potřeba, že taky Čína samozřejmě k nám dodává ruský plyn a tak dále. Takže pojďme jakoby v tomhle tom nebýt úplně rigidní a jednejme o diverzifikaci zdrojů jako takových. A podporuje mě tuhle tu větu, to, že v podstatě všechny státy okolo nás tento plyn napřímo mají. Pamatujete se pan Schallenberg, to je premiér Rakouska, odjel do Ruska těsně po začátku války. Česká média o tom informovala, že Putin ho nechal čekat na dveřích asi 30 minut. A víte, proč tam jel? Protože se přijel ujistit, že nebudou přerušeny dodávky plynu do Rakouska. A to se taky stalo. Uvědomme si, že Rakousko, přestože když tam jste, tak dostanete krásný papír, jak všechno je zelený, ale 20% elektrické energie vyrábí z plynu a ruského. No, ale... Tak pojďme být v tomhle tom sebevědomí, vyjednávejme a buďme... Pane Janečku, proč, toto. Nebo jak je možný, že se teda zatím nikdo neutrhnul? Proč to neudělal třeba ten pan Štěpán, pan Novesky, nebo vy, nebo někdo? Tak tam... Utrhnul, co to znamená? No, utrhnul v tom, že to domluvil. My jsme řekli, že jsme schopni to mediovat. My jsme řekli, že ta skupina je schopná to mediovat. Prostě tady probíhá celá řada podnikatelů, kteří se snaží ten plyn koupit. Dneska je to úplně nemožný bez podpory vlády. Já jsem samozřejmě jednal taky s některými... Kvůli sankcím, jako bylo. Já myslím, že to je obecně politicky nemožný. Pokud máte dneska nastavenou vládní politiku takto, tak se s váma v Rusku nebudou bavit. Podle mých informací, a teď se to snažíme ověřit, ta administrativa, teď nemluvím o Gazpromu, ale administrativa dokonce sleduje zemi určení toho plynu a vůbec nemá zájem dodávat plyn do České republiky, což je teda tragédie pro nás. Minimálně teda z toho hlediska cenového, pokud respektuju to, co říká pan premiér, že plyn je zajištěn. To bych byl fakt nadšen a já mu věřím, ale pak je otázka té ceny. Nemůžu přeci nevěřit panu premiérovi. To nejde. To můžete vy, ale já ne. Prostě pokud to takhle je a on to říká, tak já mám všechny důvody věřit, že to tak je. Samozřejmě pochybnosti, to jakoby si nechám pro sebe. To je určitě. To je prospěch obviněného. Ale chcete dobrou radu? Nevěřte nikomu. Já vím. No, ale to je jedno. Romanus si vyspíše, jak zima udeří, přistoupí DE, jako asi Deutschland nebo něco, na nabídku Putina, aby zprovoznili Nord Stream 2. Jo, a teď k tomu píše v závorce, USA a Evropská unie nic nedodá a Katar je odpískaný. Nakonec ruský plyn budem brát za x násobek z Číny, který nám DE s přidáškou dodá. No to jsem vlastně říkal, to takhle prostě je, to se děje. Vidíte, ono když vystoupil taky Donald Trump a mluvil k Angele Merkel a říkal, vyndejte bílou vlajku, kapitulujte. Teď 70% energií berete z Ruska. To prostě nemůžete zvládnout. Řekl Donald Trump, tak třeba to tak je.
Tomu taky věříte? Jo, tomu docela věřím, no, protože samozřejmě si uvědomíme, že Ruso, nebo Němci mají obrovský problém na tepelných elektrárnách, že mají málo uhlí, že jim to tam lifrujeme my. Česká republika má obrovský problém s uhlím, už teď má obrovský problém s uhlím. Dokonce je nedostatek uhlí pro naše elektrárny. Možná uhlí je dost pod zemí, ale nejsou přepravní kapacity. Takže pokud jakoby dojde i k uhelné, budeme krátký i s uhlím, no tak to nás nečeká opravdu teplá zima. No, pane Janečku, teď ještě bych rád se zeptal, nebo už to možná, ten pan Noveský kandiduje do Senátu, to by bylo dobrý, kdyby se tam dostal takovýhle člověk, ne? Pan Noveský je ve skupině, s kterou spolupracuju a spolupracuju s ní dlouho, a pokud by se pan Noveský dostal do Senátu, tak to je rozhodně dobrá zpráva pro Českou republiku. Udržíme palce. No to rozhodně. Já jsem rád, že jste přišel a dostanete za odměnu tašku z pravé krokodilí kůže za 94 korun nebo 49 nebo kolik. To je Vixlajvan. Víte, co je Vixlajvan? Jo. To vidím, jak to šustí. Hrníček krásný na kafe Xaver Life. To jednou prodáte na aukoru a postavíte za to barák. No dobře, ale to je smaltovaný hrníček, Xaver. No, smalt, smalťák. No. To se dělalo v Belisu v Českých Budějovicích. No. A smaltování je jedna z nejdražších technologií. Že ten smalt se vypaluje, tak já si ho budu cenit, protože ještě chvíli budeme mít ceny energie v té výši, žádný takovýhle hrníček už nikdo nevyrobí. No, minimálně ne na území České republiky. Nevím, jestli vám ho mám dát. No ne, já si ho beru, to je prostě cená věc. Od Grand Café, to je taky náš partner, mají strašně dobrý kafe. Děkuju. Snídaní vám dám takhle oplatečky, abyste, nejsou tam kalorie žádný. Ne, opravdu. A navíc podívejte se do 12.7.23. Jo, dobře. Vezmete každý den půlku. Já to. A toto pletemesi.cz, naši partneři, my jsme se tady trošku dělali legraci z toho slavného výroku a nakonec to až dopadlo reklamním partnerstvím a každému hostovi dáváme vlnu. Já jsem pro vás vybral. To je blbě. Já si nemůžu koupit ty jehly. Jak já můžu plíst, když jsem vám tady říkal, že já nejsou dám, my tady máme. Fakt, jo, no. Stejně tím nenapotnout. Ale stejně nebudete plést. Já ne, ale říkal jste, že mám najít nějaký personál. No najít, já předpokládám, že máte několik takových. Jo, to předpokládám. V rodině, tetičky, babičky. Já už jsem starší, tak už jsem se mám to je říkat. Vaše. Jo, děkuji. Uvidíte, jak budete pochválený doma za tu vlnu. No, pravá ovčí. Jsem, to nevím, pravá, no. Ale je jedna z nejkvalitnějších na světě, to mě pan, spleteme si, pan Daniel říkal. Jsem rád, že jste přišel. Taky jsem rád za pozvání. Teď budou ty volby, tak uvidíme, jak to všechno dopadne. A doufám, že se uvidíme zase co nevidět. To je na vás. Tak, děkuju. Nashledanou. Nashledanou. Přátelé, teď po streamu na rádiu Xaver bude nový díl Za stranu a za lidi. Pěkný název, ne, panečku? Určitě. Za stranu a za lidi s paní Stonikovou. Takže pokud se vám nechce spát, mrkněte na to, prosím, nebo poslechněte si to. Zítra paní Karol byla trošku hezká, nechci pan nás na to do zítřka vyleží. Ve středu pan Holec, no pak už budou ty volby, ale my jsme tady pořád volby, nevolby. Díky za to, že jste tady byli s náma a pro dnešek mám pro vás poslední dvě slova. I pro vás taky. Dobrou noc. Dobrou noc.